Dobrý den, dámy a pánové. My vás tady vítáme u dalšího videa. Dneska jsem se pozval dva kamarády. Pozdravte do videa. Pozdrav do videa, kamoš 1. Pozdrav do videa, kamoš 2. A dneska si tady zahráme Squid Games. Jej, počkat. Kolik nám zbývá času? 45 sekund. Ještě tady tak kolem minutky budeme čekat. Takže mezi tím, co my tady budeme čekat, tak vy dejte like, odběr a zvlášť, kdybyste potom nechtěli třeba mít u nás odběr, tak se zrušte. To je jenom na vás. Ano, protože tyhle videa jsou randál. Že ano. Mám i svůj účet na YouTube. A jak se jmenuješ? To je jedno, co ti řeknu po natáčení. OK, já tam aspoň do popisku. V dalším natáčení se dozvíte, jak se jmenuje kámoš. Nebo jakože jak se jmenuje můj táta na YouTube. Cože, to ty nemáš účet, že ho natáčíš. Já jsem změnil. Já taky. Michal je guard. Ne, to je guard. To je guard. jsem guard. Michal, že mě nezastřelíš. A ty nezastřel, nebo... Počkej, já hraju s váma. Teď jo. Hej, kam jsme se dostali, kam jsme se dostat neměli. Já jsem... Hej, porušil jsem natáčení. Tohle vystřihnu. Já musím držet samena. Můžeš. Dámy a pánové, tako mě zabili, ale to je jedno. Já mám freerord. Vy ti zabili? Ano. Jak to? Protože ty se nesmíš ženout ani za tou čárou, když je červená. Ty jsi umřel? Nesmíš se hnout ani za tou čárou, když je červená. Kde jsi? Na začátku. Úplně na začátku. Cože? Já jsem nedošel nikam. Já jsem se na začátku hejbnul na červenou. S druhou čárou. Čau. Michale, halo, to je. No. To jsi mě zabil ty? Ne. A kolik je s tebou červených? Okay. 1, 2, 3, 4. To je Hugh. Jak to? Počkej, nebude to citává, ale živá házem. Ne. To není před... Já žiju, jak to? Nevím, nechci. Jo, oživil. Jo? Já myslím, že to nefunguje. My musíme zachránit. Ne. Klacka mi musíš bouchnout. Já odbouchnu něco. Ne, to nejde. Ne. Ty... A na co je to zboj? To je jen tak tohle. Musíš... A tak ho musíš někomu předat styk. Kým ho flákneš. Nebo jsem nechal. Styk. Stůj. Jaký Michal, já nevím
Michala neznám, ty jo. Ale já budu vás... Kámo, ty znáš nějakého Michala, já znám jenom tohle. Ty znáš nějakého Michala, já ne? Jo, no. I když nejsme gargy. To je škoda. No, to je škoda, tak. Hej, tu čiňáku. Je škoda, že jsme nebyli oba dva gargy. Mikoš, já stejně můžu pohled, protože jsem garden. No, pokud chci se tě kámo zeptat, ty už tohle asi hrál, ale může zamřít i gard? Jo, může. A tím pádem bude jako normální player? Hej, tam v tom červeném tule máte sezon, tam kde jsou tvoji kamoši. Tam si? Jo, čau. Ne, tam jdi, tam máte sezónu. Jaký vládě mi znamená tuky. Jo, Micho, prosím, ty taky budeš mít baseballku, budeš nám pomáhat? Jo. Jaký Michal, počkej. Znáš jakého Michala, já ne. A já mám jenom Já mám, zvlášť. Ne! Ale s vámi nebudu dělat. Nebo sezóně. Počkej, já nechci vzít. Pomoc! 10, 10. Kámo, já to já někoho biju. Když tak mám ještě jeden live. 10. Takže nashledanou, dáme a pánové.